snažíme se vytěžit z té historické hudby, kterou máme k dispozici, maximum, protože to, co bylo dobré, tak přežilo celá staletí. Co bylo jenom takové průměrné a ničemné, to už někde zapadlo na výspěch dějin. Takže my přicházíme se dvěma historickými nástroji. Tento křivý nástroj se jmenuje Křivý rok a Tomáš má měněru, starý historický nástroj, a předneseme vám první skladbu našeho repertoáru, skladbu Jezu Dulcis Mater Bona. Tam, kde je Ježíš, je i v blízkosti jeho matka, Panna Maria. Během našeho koncertu různé historické nástroje, ale nyní bereme do rukou ty historicky nejstarší. Jestliže ve Starém zákoně v Písmu svatém je někdy řeč o polnici, o nástroji, který dává určité signály k boji, k modlitbě, k shromáždění, je řeč vždycky o šofaru. Šofar je nástroj, který nehraje melodii, je to pouze signální nástroj, hraje jeden, maximálně dva tóny. A ta síla těch nástrojů byla v tom, že se na ně troubilo v celých skupinách, což bylo hrozné, příšerné a působilo i někdy jako také součást vojenské taktiky. My vám zahrajeme na ty hebrejské šofary a hodí se to, protože i ta další skladba je celá hebrejština. Tomáši, co to je za skladba? Je to skladba Levansion a ten text v hebrejštině je vyňat z posledních kapitol Izajášova proroctví. A říká se tam: kvůli Sionu nebudu stichat, to říká Hospodin. Kvůli Jeruzalému si neodpočinu, dokud jako záře jeho spravedlnost nevzejde a jeho spása jako pochodeň nevzplane. Je to na konci toho proroctví, kde se dští tak často i oheň a síra, ale
pro mě tohle je vyloženě potěšením, protože když si nevím rady, jako třeba v posledních dobách, co a jak, tak kvůli Sionu Hospodin nebude sticha. No a u těch hebrajismu nebylo málo, tak Tomáš bere do rukou harfu, oblíbený nástroj krále Davida. A i Saula, který právě byl nervózní a potřeboval uklidnit. Naříká,
ty medvědi lední, nevím, jak to dělají, že dokážou hrát na moldánky. Asi to nejde. Tak snad. Nechceš si to sundat? No, teď už ne, teď už bych nemohl být. Tak takhle se natáhnou moldánky. No, už to naříká, protože už to bude. Náš rodák, který se narodil v Mostě, ale celý svůj život pak prožil v Německu. No a tady je další takový oříšek, to nevím, jestli poznáte tento nástroj, nebo to zvíře, kterého kdysi nosilo zaživa. Je to, prosím vás, pěkně antilopa, a sice antilopa oryx. Takže tady na tuto antilopu zazní i další skladba, taková lidová německá s názvem Langsplagan. Thank you.
obyčejné české krávy, proto vám to ani nedávám hár, že to všichni poznáte, úplně obyčejná česká kráva. A nejkrásnější zvuk právě jde vyrobit z jejího rohu. Toto je loutna, která je vyrobená z normálních českých prkínek. A někdy se maluje s loutnou i archanděl Gabriel, který přišel trochu předčasně gratulovat k narození miminka paně Marii. Někdy chodí s květinou, s lilií, nevinnost hlásající, a někdy hold musí jenom zpívat. Zpěvem se často nic nemusí pokazit. Já to teď spojím. Lilii tady nikdo nevidím, ale loutnu použiju. Anděl přišel k paně a vtělení Kristovo zvěstuje, přátelsky pozdravil a pana vyzvídá, tady čteme latinsky, jak se to má stát. Zastíní tě Duch svatý. Století v Bologně v rukopise anonymem. Vystřídám loutnu opět harfou. Thank you.
mio fiore, aurorita di ogni amore. Oh, divina Virgo fiore, aurorita di ogni amore. Tu sei fior che è sempre grande, molta grazia in te per madre. Tu portasti il vino e pane, gioia il nostro Redentore. Skladbě se jmenuje Kornamúza. Kornamúza v tenorové poloze. Je to nástroj, který má tady v této vzdušnici takovýto strojek, podobně jako třeba fagot, který dává tomu nástroji ten charakteristický zvuk. No a Kornamúza má ještě jeden prostředek, jak změnit svůj zvuk, a sice tady tuto sordínu, kterou teď vyndám a uvidíte, co to s tím zvukem udělá. Ještě jednou, Panna Maria, taková, řekl bych, trošku poutnická píseň ze Španělska nebo Portugalska. A zpívá se tam Panna velmi slavná duchovní královna. Těch, které miluje, je nechce zanechat bez pomoci. A toto je ten obrovský zázrak, který se udál. Totiž ona porodila syna, který porazil toho falešného milovníka. Falešný milovník, to je Satan, který byl svrhem, a Panna Maria zvítězila. Thank you.
Thank you.
přišel k němu milý pán, přišel k němu milý pán Bůh, co Adame, co tu děláš, co Adame, co tu děláš. Měl, že to z boku jeho, měl, že to z boku jeho, učinil mu ženu z něho, učinil mu žena tvoja, to Adame, žena tvoja, opatruju, ať je ona, opatruju, ať je ona. Učinil se ďábel hadem, učinil se ďábel hadem, svedl Evu i s Adamem, svedl Evu i s Adamem. Adamku, jest to jabko, jest Adamku, jest to jabko, po němž bývá v srdci sladko, po němž bývá v srdci sladko. Jak to jabko okusili, jak to jabko okusili, tak se oba provinili, oba z ráje pryč museli. Zahajujeme tu fázi renovace zdejších varhan. A tohle to jsou varhany, ty nejmenší, které se jmenují portaty, z latinského slovesa porto portare, což znamená nosit. Jeden člověk skutečně to popadne a odnese na ten nástroj tu výhodu, že po nezdařilé produkci může varhaník rychle utíkat, což pan varhaník z úru nemůže. Takže tento nástroj je ještě obohacený o zvonkovou hru, která vám pak zahraje ke konci programu. Často je problém sehnat takové dva nástroje, nebo je sehrát dohromady, aby krásně ladili. A právě k portativu ladí už ten Tomášův zaskělý nástroj Brač. Brač a portativ ve skladbě Maria Já. Thank you.
našem repertoáru uděláme takovou maličkou odbočku, a sice odbočku do irské hudby. Možná jsou mezi vámi fanoušci, kteří mají rádi irskou hudbu. My mezi ně patříme, zvláště v posledních letech, kdy jsme objevili tuto hudbu, která vychází z té kultury, kterou do Irska přinesl svatý Patrik. Svatý Patrik tam samozřejmě přinesl křesťanství a na křesťanství také navázanou kulturu. Samozřejmě v té době, kdy tam svatý Patrik v Irsku působil, ta hudba vypadala trošičku jinak, ale už se stala podhoubím té hudby, jak známe irskou hudbu dnes. My máme irské nástroje, tady vytahuju irskou flétnu, jmenuje se whistle a má jenom 6 dírek, na rozdíl od naší zobcovky, která má dírek 10, tak tato má jenom 6 a jde na ní všecko zahrát. Tomáš má barokní gitaru, tak to není úplně irský nástroj, ale hodí se krásně. Hodí se. Naši moravskou, a já to řeknu rovnou z Brna,
prosím vás, moravskou flétnu dvojačku. Tak uvidíme, jak se v té irské hudbě zabydlí. Ale je to takzvaný tanec z Banátu. No, já k tomu ještě mám takovou malou poznámku. Ta první skladba se jmenuje Toss the Feathers. My jsme dlouho přemýšleli, co to znamená. Dá se to přeložit trošku otrocky házení peří. Říkal jsem si, jestli to není například, jak někteří ptáci se natřásají a ten ohon krásný předvádějí, protože to, co jsme tady slyšeli od našeho flétnisty, to bylo takový natřásání se a že on nemusí dýchat. Já taky nemusím dýchat. No tak to je Tomáš v soukromí výklad, já se tím nechci nějak chlubit nebo natřásat, ale
Tak to zkrátka je. Však po octu a žuč.
Lidé hřeší a ty pro ně pláčeš. Zemřeš, aby oni měli život. Spi, synáčku, má lásko. Spi, synu Boží. Takový zpěv
ponvivá na prostopášníka člověka, který celý život si jen užíval, dělal hříšnosti a teď si uvědomuje na sklonku svého života, že bude muset z tohoto světa odejít, má ještě nějaké zbytky víry a přemýšlí o tom, že to s ním asi nedopadne moc dobře, pokud svůj život nenapraví a nebude svých ohyzných hříchů litovat. Sopelmi cabos tempo.
je na řadě poslední skladba, kterou jsme si pro vás připravili. A je to skladba jedna z nejstarších, co vůbec hrajeme. Její rukopisy někdy kolem roku 1400, ale je to skladba, která je stále aktuální. Protože ruku na srdce, jak všichni rádi odkládáme některé věci, do kterých se nám nechce. A říkáme si, zítra je taky den, za měsíc je také měsíc a za rok je taky rok, kdo chce klid. A o tom je právě toto skladba. My se s vámi tedy touto skladbou rozloučíme. Děkujeme za milé pozvání a přejeme, ať se podaří tedy tu poslední věc v tomto krásném rekonstruovaném prostředníku dotáhnout do konce, ať tady už zazní za nějaký čas co nejkratší krásné varhany s krásnou mixturou a nerozladěné a krásnostné. Tak, jak si to tento prostor s tím velkým významem Jana Vismase Zelenky zaslouží. Takže se rozloučíme s tuto skladbou, protože laticky já vám řeknu, o čem je. O quantum solicitor. O, jak jsem znepokojen a starost mi naplnil, když v duchu zvažuji nynější i budoucí. Nynější i minulé chvíli se k zániku, takový konec má přirozenost lidská. Po všechny svého života bojuji. A úmyslem mým je napravit se, ale nechce se mi hned teď. Laticky se řekne zítra krás. A já jako havran krás, kramporán. Ale nesnažím se dnes od poskvrny se očistit. Jazyk slíbí nehřešit, s čím je to ale jinak, slibů svým nedostojí. A když přijde na konci mého ničemného života Ježíš se svou nabídkou odpuštění a po mne ničemného a hříšného přeci jen lítost se dostane s odřenýma ušima, ale spasem budu přeci. O kvantu solice.
Cautivum, radujte se. Et lubere vinculum, když někdo má hodně peněz a chce to ještě uložit, ne, nebo říkat dvě banky, vinculaci, tak vinculum, to je svázání. Tak to kruté svázání léty remové rimův, to znamená z počítače, odstraní. A když to říkám ještě jednou, občané, všichni i my tady, všichni se radujeme a to hrudé sežení radostně odstraníme, odhoďme. Takže tu radost vyjádříme Nínělou, kterou Tomáš bere, a Šalma i Tenorovou, na kterou jsem si koupil novej strojek, takže už zase pěkně hraje. No a kdo byste neměli dost té naší hudby, tak za týden v sobotu hrajeme ještě ve